Když zemřít, tak čestně. Rovnice řešená s radou Otálu. Část 21. S přibývajícími hodinami již bylo zřejmé, že situace je z vojenského hlediska neudržitelná. Náčelník hlavního štábu navrhl nezbytná vojenská opatření. S obratem k ním dostal souhlas. Ve válečném denníku třetího oddělení hlavního štábu je uvedeno, že 22. září 1938 v 10 hodin bylo vyhlášeno heslo Orlík a Orlík Z. Obě znamenala, že Československá armáda bude okamžitě uvedena do téhož stupně bojové pohotovosti jako v květnu. Byla vyhlášena Ostraha hranic. Bez tak přetížená ústředna rychle vyrozuměla všechna zborová velitelství a v několika desítkách minut rozkaz pronikl i do té nejzapadlejší posád. Ve válečném deníku 11. hraničářského pluku zasazeného do obrané sestavy jihomoravského pohraničí je uvedeno. Ve 13 hodin nařídilo velitelství 6. divize ostrahu hranic. Ostraha provedena hladce neboť pluk byl již na plných válečných stavech. Vyhlášením ostrahy hranic byl povolán do zbraně a většinou ještě v nočních hodinách z 22. na 23. září odeslán do pohraničí další ročních záložáků. Dělostřelectvo, ženisté, spojovací a další speciální jednotky postavili ostrahové jednotky, které s materiálem následovaly polní tankové kanóny. Záznam ve válečném deníku 11. Hraničář, 11. hraničářského pluku však svědčí o skutečnosti, že ostraha hranic na rozdíl od květnových dnů nebyla prvním opatřením směřujícím ke zvýšení bojové pohotovosti a připravenosti československé armády k odražení nepřátelského útoku. Ačkoliv počátkem června 1938 byla opatření květnové ostrahy hranic odvolána a povolané mužstvo demobilizováno, stálí příslušníci SOS, finanční stráž a četnictvo zůstali v pohotovost. Koncem července Ministerstvo národní obrany nařídilo se stavit a rozmístit v pohraničních posádkách Čech a Moravy 15 pohotovostních oddílů, složených vždy z čety motorizované pěchoty a čety obrněných automobilů, tanků nebo tančíků. Podle rozkazu měly tyto jednotky sloužit v případě potřeby k uzavření pohybu na důležitých komunikacích. Jejich pravý účel však nejlépe vyplývá z fonogramu z konce srpna o zřízení dalších 29 pohotovostních čet. Každou četu pěchoty na autech, Doprovázelo obrněné auto, dvě motoskojky a dva četníci. Vojenské oddíly vybavené motorovými vozidly v případě potřeby, k dožádání příslušného státního bezpečnostního úřadu, zakročí vojenskou mocí jako ozbrojená vojenská asistence. Vzhledem k ustanovení článku 18 předpisu GX1 je nutno, aby každé samostatné části vojenské asistence byla k provedení bezpečnostní služby přidělena četnická hlídka. Jejich poslání však mělo zůstat přísně utajeno. Ani jediné z těchto opatření ještě nemělo ryze vojenský charakter, a ministerstva národní obrany i vnitra neustále nařizovala, aby vojenské a bezpečnostní jednotky Henleinovce neprovokovaly, nedávaly podnět k jakýmkoliv incidentům. <hým> V dnešní době, kdy jde o nejdůležitější politické celostátní otázky, píše v přípise číslo 1 8081 lomeno důvěrné druhé oddělení 38. pluku z 6. srpna 1938 velitel hradeckého druhého sboru divizní generál Josef Áňa. Nařizuji, aby všichni příslušníci armády si uložili největší kázeň, a nedali se v žádném případě vyprovokovati k incidentům nebo jiným akcím, kterých by nepřátelská propaganda mohla využít pro své záměry. Zařiďte, aby toto nařízení proniklo ve vhodné formě ke všem vám podřízeným vojenským osobám, zvláště pak ke strážným a jiným jednotkám ve zněmčeném území a nařiďte, aby příslušníci armády, byli na dodržování rozkazů důrazně upozorněni a stále poučováni. Na toto opatření navazovala ještě další ryze bezpečností. V oblasti 1, 2, 3 a 4 čtvrtého sboru v pohraničí Čech a Moravy byla každá četnická stanice zesílena dalším četníkem. Pro důležitější okresní střediska, byla z vnitrozemí dirigována skupina čtyř četníků z automobil. Ministerstvo vnitra nově přijatými četníky na zkoušku zesilovalo své četnické pohotovostní oddíly v pohraničí. Rovněž státní policejní úřady a jejich expozitury v pohraničí obdrželi čerstvé posily. Na sklonku léta 1938 velení armády přikročilo i k řadě ryze vojenských opatření. Podle rozhodnutí hlavního štábu byly od poloviny srpna zastaveny důstojníkům i mužstvu dovolen. Dosud měly stále osádky jen těžká opevnění. Lehké objekty střežily strážní oddíly. Nyní od pluků odpovědních za zajištění hranic odešly tři čtvrtiny mužstva pod důstojníků i důstojníků do těchto opevnění. V nově dokončovaných těžkých objektů se urychleně montovaly zbraně, kazematové kanóny vzor 36 a těžké kulomety a osazovaly se těžké pancéřové zvony, aby většina objektů byla bezprostředně po betonáři připravena k boji. Ředitelství opevňovacích prací vybízelo všechny stavební firmy <kly> i vojenské stavební dozory, aby dbali na maximální tempo při provádění opevňovacích prasí. V srpnu a počátkem září počty dokončených objektů lehkého opevnění skutečně velmi rychle, rychleji než v předcházejících týdnech, rostly. Kromě toho tři rychlé divize, Pražská, Brněnská a Pardubická, dostali rozkaz, aby počínaje čtvrtým zářím byly připraveny k soustředění v pohraničí. Nikdo netušil, jak rychle se tento rozkaz vyplní? Když v noci z 12. na 13. září vypukl Henleinovský puč, existovaly díky těmto vojenským a bezpečnostním opatřením podmínky, aby případný nepřátelský útok proti celistvosti republiky byl v zárodku potlačen. V kritických hodinách. Všeobecná situace je velmi vážná. Dosavadní opatření nestačí žádáme okamžitě výjimečná opatření a bezpodmínečné vyslání vojska ještě do večera jinak musíme dát pokyn k evakuaci loajálního obyvatelstva ještě než prezidentu republiky došel 13. září tento burcující telegram politického výboru karlovarského českého obyvatelstva bylo o vojenských opatřeních rozhodnuto První rychlá divize dorazila do Karlových varů podle hlášení doktora Dunovského stavního policejního ředitelství ten týžden, několik minut po 11. hodině večer. V pohotovosti byla i většina dalších jednotek armády. Ještě večer, před Hitlerovým norimberským projevem v 17. hodin, byla v Československé armádě vyhlášena velitelská pohotovost, přičemž spravodajská pohotovost trvala již od minulých dnů rostoucího politického napětí. Časně ráno 13. září hlavní štáb vyhlásil heslo Domobrana. V pohraničních kasárnách vyhlašovali dozorčí důstojníci Poplach. Píšťalky dozorčích desátníků burcovaly úrod rozespalé vojáky. Na nádvořích kasáren Nastupovaly čety a roty a v několika minutách po rozdání ostrého, ostrého střeliva odcházeli posílit své kamarády do obraných postavení. Ještě do večera 13. září je následovaly štáby pluků a praporů, které zaujímaly velitelská stanoviště předvídaná podle plánu na zajištění hranic během nevyhlásilo ministerstvo vnitra pohotovost několika praporům stráže obrany státu v oblastech ohrožených povstání. Během noci se rozeběhly spojky z četnických stanic a listonoši ťukali na okna ve vesnicích a městečkách ležících těsně za národnostní hranicí. Útvary povolávaly zvláštními polovolávacími rozkazy podle paragrafu 22 braného zákona do zbraně, část spolehlivých záložníků české národnosti pro pohraniční posád. Museli se okamžitě dostavit do výstrojních středisek v blízkém okolí a odtud odcházeli přímo do opevnění. Nacistické teroristické organizace se tehdy v žádném prostoru nepokusili obsadit těžká ani lehká opevnění. Neměli k tomu ostatně ani příležitost. Posádky obsadili objekty dříve, než se k ním nacisté mohli dostat. Rozsáhlý plán admirála Kanarise na dobití československého opevnění před příchodem československé armády se zhroutil. V příštích hodinách nastoupilo k jednotkám československé armády celkem 118 000 záložníků, 72 600 pro posílení osádek lehkého opevnění. 11 200 mužů pro jednotky letectva, 29 500 mužů pro protiletadlovou obranu, 900 mužů pro ženýní jednotky a zbytek připadal na vojenské posily pro stráž obrany stát. Československá armáda měla kromě těchto 118 000 mužů, povolaných podle paragrafu 22 Braného zákona, k dispozici dalších 60 000 žáložníků povolaných v minulých dnech na normální vojenské cvičení a 184 tisíce vojáků prezidenční služby. Celkem 362 tisíc mužů. Ale ani tento počet pro spolehlivé zajištění obrany hranic republiky nestačil. 17. září hlavní štáb vyhlásil heslo Tatry. Pokračovala prakticky skrytá mobilizace protože tímto heslem byl povolán do zbraně jeden ročník první zálohy a počty jednotek zrostly opět o několik desítek tisíc mužů. Každý z kulometů všech deseti tisíc lehkých pevnostních objektů měl již úplnou obsluhu. Těžká opevnění obsadili kompletní bojové posádky. Po prostorem projížděli pohotovostní čety a oddíly že nyní destrukční skupiny minovaly nejdůležitější hraniční objekt. Od časných ranních hodin 18. září přešlo do úplné pohotovosti československé letectvo a protiletadlová obrana. Motorizované a jezdecké jednotky rychlých z divizí zaujaly prostory soustředění mimo mírové posádky. Část pohraničí, část ještě ve vnitrozemí. Stráž obrany státu obsadila svá bojová stanoviště. Československá buržoazní armáda byla připravena zachytit nepřátelský nápor v okamžiku, kdy nacistická vojska v těchto hodinách ještě zdaleka nedosáhla stejného stupně bojové pohotovosti a teprve se soustředovala k československým ranicím pod zámínkou podzivních, podzimních manévrů. Z předcházejících kapitolíž víme, jak probíhal pohnutý vývoj politických událostí. Ano, československá buržoázní vláda bez ohledu na připravenost vlastní armády ustupovala. Vydávala jednu politickou pozici za druhou a ke všemu zakazovala přepadeným jednotkám bránit se. Později budou prezident dr. Beneš, ministerský předseda Hodža i ministři jeho kabinetu tvrdit, že Československo nebylo schopno obrany. Jediným slovem se však nezmíní o obsahu memoranda, které náčelník hlavního štábu armádní generál Ludvík Krejčí předal všem členům nejvyšší rady obrany států včas, aby v těchto kritických hodinách podle něho jednali. Psal, v nynější napjaté době naše armáda více než kterákoliv jiná složka našeho státního útvaru, je pochopitelně zvlášť citlivá na jakýkoliv počin odpovědných činitelů státu, který by, ať už oprávněně nebo ne, ukazoval na jakoukoliv třeba zdánlivou slabost při hájení jejich autority a který by mohl činit dojem, že bezpečnost státu a jeho celistvost, Může být vážně ohrožena. Armáda naše je ukázněná a hodnotná, jak po stránce morální, tak i po stránce materiální. Bylo by proto nebezpečné kázeň a hodnotu jednáním, z kterého by bylo možno vycítit, že není dostatečně pevné ruky při řízení státního kormidla. Na armádu to působí dojmem, že všechna tato nekonečná vyjednávání a pokořování vyplývají z přeceňování možnosti našeho severního souseda a nedoceňování vlastních mocenských možností. Je třeba si plně uvědomit, že máme opevněno pohraničí a opevnění dobře vyzbrojené. Kde ho dosud není, tam jsou učiněna jiná účinná opatření. Toto opevnění je velmi hodnotné a odolné. Máme dále dostatek zbraní, většinou těch nejmodernějších, a dostatek střeliva pro ně. Armáda vykonala všechny přípravy pro rychlé uvedení do pohotovosti všech braných sil národa. Před našimi opevněními můžeme zastavit na určitou dobu jakékoliv nepřátelské síly. Nepřítel musí přijít s mohutním děloscelectvem, což vyžaduje času. Tím umožníme našim spojencům učinit všechna vhodná opatření, jež uznají za vhodné provést v zájmu vlastní bezpečnosti. <kly> Některým současným nepříznivým zjevům, které by mohly ohrozit hodnotu a pohotovost armády, možno zabránit vhodnými předem provedenými protiopatřeními. Pokud jde o armádu německou, je její nynější velikost jen zdánlivá. Všechny šířené zprávy o její mohutnosti, výzbroji, odhodlanosti bojovat celým světem, nutno přijímat se značnou rezervou. Žádná armáda na světě nemůže v tak krátké době, kterou mělo nynější Německo k dispozici, vydupat ze země dokonalé kádry, získat všestranně vycvičené důstojníky a dostatečný počet vycvičených záložníků. Ve skutečnosti má německá armáda jen to, co ukazuje v současných manévrech. Půl druhého milionu nedokonale vycvičených záložníků. Faktem je, že hodnota každé armády spočívá také v její morálce. Zatím lze konstatovat, že morálka německého vojáka je uměle vybičována kultem o nadčlověčenství a je spita nekrvavými vítězstvími při osvobozování Porýní a Rakouska. První neúspěch tohoto vojáka před naším opevněním, na které se požene slepě vzhledem k svému nedostatečnému výcviku, a celá morálka německého vojáka, a tím celá uměle nafouknutá síla německé armády se zhroutí a stane se poměrně značnou eh, snadnou kořistí našich spojenců. Proto správně oceňovat naši skutečnou sílu a skutečnou sílu možného nepřítele a s klidem a rozvahou odmítat všechny útoky jež by nás mohli fyzicky i morálně oslabit. Cílem všech těchto útoků je vyčerpávat všechny veřejné a odpovědné činitele. Těmito útoky má se u nich docílit takového duševního stavu, který by poznenáhlu uspával jejich bdělost a vedl dokonce k hostejnosti ve všech stěžejních otázkách současného politického dění v rozhodném okamžiku. A tento stav lhostejnosti nesmí se objevit za žádnou cenu v armádě, poněvadž by znamenal počátek jejího konce. Nadešla osudová doba našeho národa, která vyžaduje osudových rozhodnutí. Cíl Německa je Černé moře. Pro náš národ nebude slitování. Nebude-li se bránit, bude bídáckým a všemu lidstvu odporujícím způsobem vyhlazem. Když zemřít, tak čestně. Toto je z memoranda náčelníka hlavního štábu členům nejvyšší obrany, nejvyšší rady obrany státu. Jaká byla československá armáda? Byla to samozřejmě armáda buržoazního státu se všemi rysy které z tohoto jejího charakteru vyplývaly. Rozhodující slovo od počátku samostatného Československa ní měli příslušníci zahraničních jednotek, československých legií. Především oni po 20 let republiky obsazovali nejdůležitější místa velitelského sboru a především oni patřili k oporám hradu, Masarykova a Benešova křídla vládnoucí buržoazie. Při tomto krajně jednostaném budování velitelského sboru zůstávali na vedoucích funkcích často důstojníci a generálové, kteří se svými znalostmi a vlastnostmi pro toto odpovědné velitelské a štávní funkce nehodili. Na druhé straně dlouho přetrvával jako stěžejní tradice československých ozbrojených sil boj legií proti rudé armádě v letech intervence a kontrarevoluce a s tím spojený vyhraněný antikomunismus. Teprve v období před Mnichovem byli českoslovenští komunisté doceňováni jako nejupřímnější antifašisté. A touto třídní buržazní armádou procházeli statisíce vojáků základní služby, kteří se pochopitelně dlouhá léta nemohli s těmito třídními cíly buržoazie stotožňovat. Teprve nebezpečí úderu fašismu po nástupu Hitlera k moci mohlo dát celé této buržoazní armádě jednotnou ideu. Boj za demokracii, boj proti fašismu. Československá armáda 30. let byla jednou z nejdokonalejí vyzbrojených a nejpočetnějších ve střední a jihovýchodní Evropě. Československý zbrojní průmysl nejen dodával dokonalé zbraně vlastní armádě, ale stačil ještě exportovat výzbroj a bojovou techniku do řady evropských i několika zámořských států, například do Perzie, Jugoslávie, Rumunska, Peru, Švýcarska, Švédska, Velké Británie a celé řady dalších lehké a těžké kulomety z brněnské zbrojovky, kanóny a houfnice ze Škodovky i lehké tanky z ČKD patřily bez sporu ke světové špičce 30. let. <kly> Československá armáda po reorganizaci v polovině 30. let byla vzhledem k počtu obyvatelstva značně početná. V sedmi armádních zborech, každý po dvou až třech divizích, bylo celkem začleněno 17 pěších divizí, z nichž každá měla tři pěší a dva dělostřelecké pluky. Bezprostředně před kritickým 38. rokem organizaci armády doplnili další čtyři rychlé divize a po Anšlusu Rakouska po březnu 1938 ještě dvě skupiny, z nichž každá měla hodnotu další pěší divize v dokumentách a v augmentačních skladech všech jednotek byl připraven dostatek výzbroje pro plánované mobilizační záložní jednotky. Rovněž střelivo pro pěchotní zbraně i pro všechny ráže dělostřelstva bylo k dispozici. Například pro většinu děl bylo zajištěno pro každou hlaveň 10 palebných průměrů. Ve dnech vyhrocující se krize Zadržel hlavní štáb připravované exportní dodávky pěchotního střeliva pro Čínu a další státy a tím zvýšil ústřední zálohu o další desítky milionů nábojů. Jen v motorizaci a letectvu měla Československá armáda závažnější mezery. Ale rychlé doplnění při kapacitě válečného průmyslu nepředstavovalo nepřekonatelný problém. Stačilo jen několik málo měsíců. Československá armáda měla jiné vážné nedostatky. V tomto kritickém období těžce nesla neblahé důsledky mnohaletého francouzského vlivu, prosazujícího celé meziválečné období, defenzivní doktrínu, přehlížícího sovětskou teorii hluboké operace a hlubokého boje, ignorujícího, Nacistickou bleskovou válku. Francouzi vycházeli ze špatně vyhodnocených zkušeností poziční války let 1914-1918. Nedocenili význam nové techniky, zejména tanků a letectva. Přikládali obraně větší význam, než jim mohl náležet, ale jejich obrana postrádala ve strategickém i taktickém měřítku prvek, bez kterého nebyla účinná. Aktivitu. Ano. Československo vzhledem k délce svých hranic a terénním podmínkám pohraničí nutně potřebovalo obezřetně volit rozmístěných svých vojsk krytu hranic, získat čas po, pro provedení mobilizace a chránit klíčové průmyslové prostory. Koncepce československého opevnění, tak jak byla v letech 1935 a 1938 realizována, představovala věrnou kopii Mažinotovy linie Francouzské republiky, jenže na rozdíl od Francie několikanásobně protaženou. A tím i prořídlou s malou hloubkou rozmístění pevnostních objektů. Československo svá opevnění budovalo intenzivně od roku 1935 a dokázalo do 23. září 1938 postavit 9632 lehkých pevnostních objektů. Každý z nich byl zpravidla vyzbrojen by dvěma kulomety. Kromě toho do zářijové mobilizace těžké opevnění překrývalo nejkritičtější směry možného nacistického vpádu palbou svých zbraní. Na Ostravsku, Opavsku, v Orlických horách, na Náchodsku a Trutnovsku stálo 227 objektů těžkého opevnění. Každý zpravidla se dvěma protitankovými kanóny, šesti těžkými a několika lehkými kulomety. Mimo to do pevnostní linie byly včleněny první mohutné opevňovací stavby Tvrze. Z nich každá měla mít několik pevnostních děl, protitankové kanóny a desítky kilometrů. Celkem na osmi tvrzích bylo do září 1938 dokončeno 38 těžkých pevnostních objektů. Toto československé opevnění bezespolu ušetřilo značné množství sil a prostředků. Odpor jeho osádek by zpomalil a na některých směrech jistě i zastavil úder nacistických vojsk. Jeho význam byl však absolutizován. Z existujícího opevnění se ve veřejném mínění vytvářela legenda o jeho neporazitelnost. Československé opevnění však nemohlo v této počáteční etapě své výstavby republiku před nacistickým náporem zachránit. A právě platnost ostatních faktorů dobře vyzbrojená armáda, její dobrý morální duch, ochota lidu bojovat do posledního dechu s nacistickou armádou, připravenost v zbrojní výroby, včasná mobilizace vojsk a možnost splnění předpokládaných strategických záměrů vyvracela tvrzení prezidenta republiky a buržozní vlády, že obrana Československa pro nedokončená opevnění není možná. Toto opevnění, tato opevnění byla jen jedním z mnoha dalších faktorů a ty vesměs obranu republiky Umožňovali. Ve strategických plánech a přípravách obraně Československa hlavní štáb vycházel z předpokladu, že nacistické Německo vyvolá válku. A po válce objevené dokumenty pověstného plánu Green tento předpoklad plně potvrdili. Předpokládal, že Wehrmacht se bude snažit klešťovitým úderem proti Brnu a Olomouci rozetnout republiku na dvě její části a její ozbrojené síly počástek zničit. <kly> Československý nástupový plán, jehož sedmá varianta byla při zářijové mobilizaci přijata, předpokládal na začátku války přechod do strategické obrany, která měla, zejména v opevněných prostorech, vázat co největší síly nepřítele a způsobit jim těžké ztráty. Tím by byla jednak uchráněna celistvost republiky, na druhé straně získán potřebný čas pro nástup spojenců Francie a Sovětského svazu. Aby tento druhý úkol mohl být splněn, předpokládala se dočasná ztráta Čech. Jejich vyklizení by vytvořilo příznivé podmínky pro přechodné zkrácení linie fronty a pozdější připojení hlavních sil Československé armády ke spojenecké ofenzivě. Předpokládalo se, že bude nutno ustoupit až z navrtavu při méně příznivém vývoji situace na Českomoravskou vysočinu. Nebyl vyloučen ani nejnepříznivější pro případ ztráta celých Čech a většiny Moravy a ústup k toku řeky Moravy kdyby se armáda opřela o malé Karpaty a Javorníky a Pomezní hory. V každém případě se však kalkulovalo se spojeneckou pomoc. 21. září ráno po francouzském a anglickém diplomatickém nátlaku na prezidenta Beneše a československou vládu se objevil na novinových stáncích Agrárnický venkov s výrazným titulem úvodu Zrazení. Reakční novinář Rudolf Halík, v němž mimo jiné napsal, vždy jsme věřili v prvé řadě sobě, ale museli jsme věřit i v přátelé a spojence. Museli jsme věřit smlouvám a závazkům. Kolik z nás by dnes rádo život položilo, kdyby nebylo pravdou a kdybychom nemuseli napsat, byli jsme zrazeni i jsme opuštěni. Na kříži Golgoty stojí prý přibitý národ. Jediným slovem se agrárníci nezmínili, že právě oni se o toto přibíjení velmi intenzivně přičíňovali. A především neuvedli jediné slovo o tom, že nás sice zradila tradiční ochránkyně buržozněho Československa Francie i Velká Británie, ale že náš další spojenec, Sovětský svaz, je ochoten a schopen do posledního písmene splnit své spojenecké závazky. Československý hlavní štáb a ostatní rezorty se po roce 1935 o technické a operační zajištění sovětské vojenské pomoci příliš nestarali. Českoslovenští generálové se sice účastnili několika sovětských manévrů a cvičení. Generál Luža například o nich skutečně poctivě a nadšeně informoval československé vojenské kruhy a stal se přesvědčeným stoupencem sovětské taktiky i operačního umění. Došlo k výměně několika vojenských delegací, zejména leteckých. Československo zakoupilo licenci sovětských kaťušek, lehkých bombardérů s výtečnými parametry. Chybělo však to hlavní předem připravené součinnostní operační plány. Nezačalo se pracovat na dlouho odkládaném projektu železniční tratě, která by spojovala sovětské území přes Rumunsko s Československem. Neexistovala, žel, moderní letiště pro příjem sovětských bombardérů v Československu, která tak ostře napadal v předcházejících letech Hitler a nacistický tisk. Přesto byl Sovětský svaz ochoten okamžitě pomoci. Na Benešovu otázku: Zda Sovětský svaz podle smlouvy poskytne Československu okamžitou a účinnou pomoc, jestliže Francie mu zůstane věrná a rovněž poskytne pomoc, můžete dát jí jménem vlády Sovětského svazu kladnou odpověď. Stejně kladně můžete odpovědět i na druhou Benešovu otázku zda sovětský svaz pomůže Československu jako člen společnosti národů na základě 16. a 17. článku, jestliže se Beneš v případě německého útoku obrádí, obrátí k radě společnosti národů s žádostí o použití těchto článků. Zdělte Benešovi, že o obsahu naší odpovědi na obě jeho otázky současně uvědomujeme také francouzskou vládu. Tak toto byl telegram Viktora Poťomkina, náměstka Lidového komisaře zahraničních věcí Sovětského svazu, sovětskému velvyslanci v České republice 20. září 1938. V noci na 25. září 1938 se koná v Moskvě porada představitelů sovětských ozbrojených sil bylo rozhodnuto vyslat do Československa operační skupinu sovětského generálního štábu a připravit k odletu účinnou leteckou pomoc asi 700 letounů. Naše velitelství učinilo dosud tato preventivní opatření. Za prvé, 30 pěších divizí bylo staženo do oblastí přímo sousedících se západními hranicemi. To též bylo učiněno, pokud jde o jezdecké divize. Za druhé, Jednotky byly náležitě doplněny záložníky. Za třetí, pokud jde o naše technická vojska, letectvo a tankové vojsko, jsou v plné pohotovosti. To byla depeše Lidového komisariátu obrany Sovětského svazu, vojenskému leteckému ataše Sovětského svazu ve Francii z 25. září 1938. Byla určena pro náčelníka francouzského generálního štábu, generála Gemerina. Prezidentu Benešovi bylo známo a tlumočil mu to ostatně i Klement Gottwald, že Sovětský svaz věrně splní své závazky vůči Československu. Splní je i v případě, že Francie tuto pomoc odmítne. Sovětský svaz, jeho političtí a vojenští představitelé však na podobnou žádost o pomoc prezidenta Beneše čekali marně. Konečně mobilizace. O situaci v pohraničích po vyhlášení ostrahy hranic svědčí několik úryvků z rozkazu velitelství 13. divize hraniční oblasti 34 odpovědného za obranu severovýchodních Čech od Harachova po nách... Zněla. V celém pohraničí musí být bezpodmínečně udržena státní autorita. Vojsko v pohraničí zůstává nadále k dispozici politickým úřadům jako vojenské asistence. V případě nečinnosti politických úřadů odpovídá a jedná vojenský velitel. Jednejte rychle a rázně. V případě, že by bylo vojsko jakýmkoliv nepřítelem a kýmkoliv napadeno, tedy i demonstranty, musí se bránit a v žádném případě nesmí odevzdat zbraně bez ohledu na národnost útočníka. To bylo velitelství 30. Až 4. hraniční oblasti, oblasti z 22. září 1938 odesláno hlavnímu štábu ve 13 hodin. A další. V nynější vážné situaci je bezpodmínečně třeba udržet plnou bojovou pohotovost a naprostou kázeň všech jednotek v podúsecích. Je třeba, aby každý si byl vědom svých povinností k republice a aby je na svém místě s bezpodmínečnou kázní plnil. Tím nejlépe prospěje své vlasti a její budoucnosti. Apeluji na všechny velitele, aby v tomto směru poučili a vedli své mužstvo. Velitel hraniční oblasti 34. 22. září 1938. Všechny projevy spoury proti stávajícímu řádu ze strany Sudetendeutsche Partei je třeba co nejrychleji potlačit, a to bezohledně a všemi odstrašujícími prostředky. Toto napsalo velitelství 34. hraniční oblasti 23. září 15 hodin. Od vyhlášení Ostrahy hranic uplynulo několik hodin. Situace se však neuglidňovala. Nacisté pokračovali intenzivně v útočných přípravách, což potvrzovaly zprávy získané Československou spravodajskou službou. Jednotky německého Freikorpsu pokračovaly v bojových akcích. Podařilo se likvidovat i některé jejich vlomy a oblasti povstání. Dozorčí důstojníci v posádkových velitelství o přetržitý poslech rozhlasu. Očekávalo se, že další závažná opatření mohou být rozhlášena i rádiem. A dokonce existovala i smluvená zakódovaná relace o loterii Jana Žižky, kde číslo losu vyjadřovalo pří, příkaz k vyhlášení dalších operací. O půl jedenácté večer 23. září 1938 se vojenské orgány i všichni ostatní netrpěliví posluchači dočkali. Žádáme posluchače, aby se nevzdalovali od svých přijímačů. Bude učiněno důležité sdělení. Hlas v reproduktorech zvychtichl. Jen z monotónně pokračovala. Po několika monetách byla učiněna táž výzva. Pak následovalo. Prezident republiky právě nařídil všeobecnou mobilizaci. Tolik záznam z kroniky 11. hraničářského pluku. Československá armáda mobilizovala. Zabezpečovací část armé, armády, vojska Krytu, stála v těchto hodinách již téměř v bojové pohotovosti v opevněných prostorech. Šlo celkem o 12 hraničních oblastí a dvě skupiny, každá v hodnotě pěší divize, s posilovými prostředky. Byla to necelá polovina československého vojska. Manevrovací část, 21 pěších a 4 rychlé divize, musela být teprve zmobilizována. Každá ze záložních divizí měla mít asi 1400, 14 000 mužů, dělostřelctvo a další posilové prostředky. Jen protitankových zbraní měli nedostatek. Důstojníci a mužstvo ponechání ponechání mírových jednotek, zahájili ještě v noci z 23. na 24. září horečnou činnost. Velitelé válečných jednotek společně s důstojníky náhradních praporů a oddílů rozlepovali obálky s příslušným heslem. Rotmistři odemykali zapečetěná vrata augumentačních skladů, přicházeli první záložníci, řidiči přijížděli s evidenčními automobily, rolníci z přiváděli koně určené pro armádu. Daleko dříve, než předpovídal mobilizační plán určující první mobilizační den, byla dokončena celá řada opatření. A to s obrovským nadšením a výtečným morálním duchem všech jednotek. Armáda měla jediný cíl bojovat. Zahraničně politická situace v těchto posledních zářivých dnech se zostřovala z hodiny na hodinu. Ale kromě rostoucí činnosti Freikorpsu nacisté průběh mobilizace nenarušili. Nástup Československé armády mohl pokračovat přesně podle předem připraveného plánu. Jestliže Rakousko-Uhersko Rakousko trvalo v roce 1914 z mobilizování a mobilizační přesuny vojsk více než dva týdny, Československá armáda byla 29. září 1938 téměř v úplné bojové pohotovosti připravena v nástupových prostorech odražení nepřátelského vpádu, který se očekával každou hodinu. Velení v pohraničních oblastech se postupně ujaly polní armády. Oblast západních, sedních a v severních Čech byla podřízena první armádě, na východ od Vltavy v jižních Čechách a na Moravě operovala čtvrtá armáda, severní Moravu bránila druhá armáda a jižní hranice Slovenska a podkalabacké Rusy třetí armáda. V hloubce hlavního obraného postavení se soustředovaly další jednotky, schopné zasadit nepříteli, který by pronikal, pevno, pronikal pevnostními liniemi účinný protiúder. V pásmu lemujícím jižní hranici Čech a Moravy, kde dodatečně prováděná obraná opatření po Anšusu Rakouska v březnu 1938 neměla ještě stejnou hodnotu jako na ostatních hraničních úsecích, stály připraveny tři československé rychlé divize, které se zde rozvinuly po 25. září 1938. 28. a 29. září odcházely zmobilizované záložní divize do bojových prostorů rozmístění. Ze Slovenska a podkarpatské Rusy přiváželi početné železniční trampoty tamní záložníky k zesílení československé obrany na jižní a severní Moravě. V račickém zámku mezi Brnem a Vyškovem v narychlo upravených prostorech se rozmístilo hlavní velitelství připravené řídit odtud válečné operace. Samozřejmě, ani tato operace nebyla plynulá, hladká. Československá mobilizace nebyla bez problémů a nedostatků. Záložním jednotkám chyběly například protitankové kanony a další zbraně. Armáda neměla účinné protitankové miny, které bylo nutné improvizovat z ekrazitových náloží. Chyběly nákladní automobily, protože jejich majitelé z pohraničí s nimi buď ujeli za hranice, anebo vozidla poškodili. A chyběly také řidiči. Československé armádě se vymstilo, že v uplynulých létech zařazovala na tuto funkci většinou vojáky německé národnosti. Část německých záložníků z příhraniční oblasti uprchla do Německa a při mobilizaci vůbec nenastoupila.